pomlouvat a vyprávět různé příběhy, které různě buď slyšela nebo četla, nebo já nevím, kde k tomu příběhu přišla, ani nevím, jestli na tom zbyla pravdy, že někdy v 60. letech se tam vdala nějaká mladá místní žena za místního horára, který byl jako většina tam těch horárů, že jo, poněkud opilec a poněkud neokrouchaný, krásné slovo teda. No a ona s ním samozřejmě byla nešťastná a teď při vzniknul milostný příběh, šel okolo český turista. A ona se, ale tohle to jako prejímáme, fakt pravda. A ona se do něj zamilovala. Nějak prostě ten horár zrovna nebyl doma, byl někde, bůh ví kde, na lovu nebo co. No a ona se do něj zamilovala a upekla mu na cestu chleba a do toho chleba, do těsta zapracovala krev, aby se taky, jako on zamiloval do ní tak, že už vůbec neodolá a ona skutečně teda se tvrdilo, že za ním utekla. Takže ten příběh mě přišel poněkud sentimentální a prej není, no. Tak my vám zahrajeme teďka písničku, která se jmenuje Blízkavica podle toho jména, toho lazu, kde se to mělo odehrát. Pane Bože, zastal čas, odveď ma z toho.